Hele, myslíš, že ornament je zločin? Michal Trpák rád pracuje s různými zvířaty. To je mi velmi blízké. Michal Trpák tvoří s radostí. Při té svojí tvorbě netrpí. Já mám pocit, že občas architekti i výtvarníci se snaží držet příliš čisté linie a strohé pravé vůli a těch křivek se trochu bojí. Chtěli bychom poděkovat Prokopu Havlovi a především Dagmar Havlové za to, že nám umožnili uspořádat sochařskou výstavu Michala Trpáka v prostoru tak kultovním a kultivovaném, jakým bezesporu Palác Lucerna je. Do konce září tam můžeme vzít třeba i kámoše. Tak kluci, pojďte! Já tomu moc věřím, já jsem to rozbil. Výstava sochaře Michala Trpáka sice končí 27. září, ale jeho sochy paralelního světa andělů můžeme vidět v pasáži Lucerny až do adventu tohoto roku.